Kapitola 0 až 20 a strana 5. Jdeme se podívat na první cvičení. Zadání. Přečti, spočítej a napiš, utvoř otázku a odpověď. Jdu číst. Lucie by ráda koupila mamince 10 červených tulipánů a 6 žlutých tulipánů. Otázka. Kolik tulipánů by Lucie ráda koupila mamince? No, nevím, jdem to spočítat. 10 červených tulipánů, 10 prázdných koleček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dělám si čárku. 6 žlutých, 6 plných koleček. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Řekl jsem si otázku, kolik bych ráda koupila dohromady všech, takže to sečteme. 10 a 6 rovná se 16. Takže Lucie by ráda mamince koupila 16 tulipánů. Barča, Iveta, Roman, Radek. To všechno už můžete spočítat sami a podíváme se na druhé cvičení. Prohlížej první cvičení, vymaluj, spočítej a napiš. Lucie. Musím se podívat do prvního cvičení. Lucie. 10 červených a 6 žlutých. Takže červená a modrá rovná se zelená. Červená 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zrovna zapíši. 10. Modrá. Myslím, že to bylo, ano, takhle. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zrovna zapíši. Takže kolik je 10 a 6? Zelená, pardon, nám to odpoví. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 10 a 6 rovná se 16. Barča, Radek, zjistíte, namalujete. Cvičení číslo 3. Přečteme zase zadání. Přečti, prohlížej první cvičení a vyber. Já se vrátím k černé, přečtu. Iveta by ráda koupila 10 červených a 6 žlutých. 10 červených a 6 žlutých, to není Iveta. Iveta to měla jinak. Tohle byla Lucie, takže ne, ne, to pravda není. Čtěte, Roman, Barča, a určujte, co je a není pravda. Takže jsme si prošli celou stranu 5.